Tak tady máte běžné vozidlo typického německého dělníka. To vidíte podle toho znaku. V té souvislosti mě napadá jedna krásná povídka ze života. To se takhle jednou Petr Fiala, náš premiér, vydal se podívat, jak se mají čeští občané, a jel samozřejmě mimo Brno i mimo Prahu. A přijel do takové malé vesničky, tam šel okolo malého domečku a tam seděla babička s dědečkem a on se jich ptá: tak babičko, jak se máte? Máte rádio? No máme, synáčku. No, já mám jedno, děda má jedno. A máte, babičko, televizi? No máme, synáčku, já mám jednu, děda má jednu. A máte, babičko, automatickou pračku? No samozřejmě, že máme, synáčku, já mám jednu, dědeček má jednu. A máte auto? Babičko, no máme, já mám jedno, dědeček má jedno. No tak to se máte dobře. No to určitě, ale vy nejste zdejší, vidíte, panáčku, synáčku. Ne, nejsem. No tak proto, kdybyste byl zdejší, tak byste věděl, že máme hovno.